like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Zdravím vás, mý milí Kentáni, a vítám vás u prvního oficiálního dílu nově vznikající série na mém YouTube kanále, série her dávných, ale i současných. Společně se hned podíváme na jednu z hodně starých již her, většina z vás si ji bude pamatovat pod jiným názvem a já hned osvětlím, proč je tento název jinak než původní originální název. Jedná se o hru Wolfenstein 3D, ale vy už můžete vidět, že před sebou máme název hry Wolfram. Co tedy vlastně tohle to znamená, proč je ten název takový? To vám hned řeknu. Wolfenstein 3D je legendární 3D akcí, která odkojila mnoho hráčů počítačových her. Mladší hráče však může odpudit svou grafikou plnou pixelů a také možnými problémy při spouštění na nových systémech. Proto ruské Chain Studio využilo svého engineu Volatile 3D 2 a vytvořilo volně dostupný remake první epizody hry Wolfenstein 3D, kterou právě pojmenovali Wolfram. Hra zachovává hratelnost a atmosféru svého vzoru. Plížení v temných chodbách, boj proti fašistům, hledání tajných místností a pokladů. Grafika využívá moderních elementů, které řádně potrápí novější počítačové systémy, avšak uchovává architekturu a nostalgický zážitek původní verze. Novými prvky jsou ve hře potom sekundární módy zbraní, nabíjení, možnost použití baterky v temných oblastech. Lze i zobrazit statistiky levelu kdykoliv během hry. Novinkou je systém achievementů. Wolfram přináší 9 levelů plus jednu tajnou úroveň. Bohužel autoři nenašli síly k vytvoření kompletního remakeu celého Wolfensteina. Hra je distribuována ve třech verzích. Evropská, cenzurovaná, bez svastiky a nacistických symbolů, americká kompletně neomezená a ruská stejná jako americká, jen v ruské jazykové verzi. My se tady pojďme pustit do hry Wolfram. Pojďme trošku nostalgicky zavzpomínat a vrátit se do časů minulých. Dáme si to na médium, ať nejsme úplně za nějaký nuby, a pokusíme se společně vymlátit Němce. Escape from Wolfenstein. Tak, to by mohlo stačit. Jdeme na akci. Ale, kde pak ho máme? Jak si můžete sami všimnout, ta hra je proti původnímu. Takže trošku vylepšená. Já vám to proložím i obrázkama. Právě z úplně původního Wolfensteina. Vidíme, že to je veškerý. Máme tady přítele Němčou. Němčou na obzoru asi. Já mám zavření dost dobrý. Dokázali jsme přežít. Takže můžeme pokračovat. To ušit. No tak. Tohle to bylo trošku složitější zabití. A my pokračujeme dál. A další jsou. Teď už jsme skoro mrtví. Teď jsme hodně skoro mrtví. Teď by to chtělo hodně rychle nějaký jídlo. Nabij! Hej, bejsku. Tak asi to dělá.
dražit psy, ale když vás chtějí zabít, tam vy máte hovno života. Jako já, tak si musíte něco dělat. Každopádně pokračujeme znovu, sorry. Hol jsem trošičku zemřel. Proč až úplně od začátku? Musím být rychlejší ve střílení a nesmusím se tak zabít. Dobrý. Tak to by to šlo. Takže to zkusíme ještě jednou, pokus číslo 2. Máme 100% života, takže nemusíme nic prodávat a tak dál. Dajíme se. Tak, jsme najezeni. Čujeme dál. Máme náboje. Nabijeme. Nejdůležitější věc. Předskvínáme to. Zabití. Tady vám se mi mají vyběhnout ještě jedné přátelé. Abej. OK, zatím jsme v suku. Vylupej si. Čup. Jeden mrtvej. Čup, druhý mrtvej. Tady předtím na mě vyběhli ještě nějaký lidi. Ajajaj. Hajzla jeden. Jsi mě málem celý ho zabil. Já stejně bez tak budu chtít. Pej se kontvej. Ty pan mrtvej. Já doufám, že už konečně tu mít nějaký lékárny. To moc nepomohlo. Tam se nedostaneme, takže tohle to bylo k něčemu. Já si přiznám, že já jsem teda úplně původního Wolfensteina snad nehrál. Samozřejmě viděl jsem ho hrát třeba známý nebo tak, ale já osobně jsem ho snad úplně nehrál. Takže pro mě je to taková jako... Teď jsem se k sebe. Novinka. Jo, novinka, víte jak to myslím. Ale... Proč tam ten čeho tak jednoduše a ty si čeho těžce? Sakra, potřebuji nějaký jídlo. Jdeme se vrátit pro jídlo. Jdeme se vrátit pro jídlo, aby jsme přežili. Musel bych vědět, kudy jsem se mnou bezpečil. Normálně doplněný to zdraví. Poklady serů, ty vole. Já to se nepřežiju. Já to vím, že to nepřežiju.
piče. Čokl se strana. To jsem se lekl na mělo. Jo, abyste byli poprez. No, tak to už je lepší, to už se mi líbí víc. To už zase vydržíme nějakou ránu. Takže pokračujeme dál. Her budu natáčet asi dohromady v jeden čas víc, takže bude víc rozehraný her, nebude to úplně věnování se přímo jednu konkrétní hře, budu většinou natáčet asi dvě hry, budu vycházet vždycky v dva různý dny. Ty díly budou zhruba, počítám tak do 20 minut, dlouhý. Nechci nějak extra další. Tak jsem zase zdechnul. Chci to tak optimálně, aby to lidi bavilo, aby se na to i v nejlepším možném případě dodívali. A já se začínám úplně od začátku, takže s tím stylem já nikam dám. What? Ty tady nebyl. Dobře, zkusíme na to mášnout, jo? Teďka zkusíme prostě už do toho jít. A opravdu to dát. Věřím, teď se normálně věřím. Jsem nastartovaný a věřím. A už je hlavně, kde jsou nepřátelé. No, takhle se to dělá. Musíte znát prostě tu mapu a pak to jde. Jak je to najednou jednoduchý? Dlouho jsem nedostal žádný zásob 95 liveů. Good job. Easy peasy. Nacistická zem. Tak. Nevyběhl mi oce, takže tady budu umrát. Možná jeden. Uá, do piče, vole, kamířím. Teď jsem se nechal zbytečně zabít, sorry dámy a pánové, protože jsem se úplně pičovsky lekl. Já věděl, že tam budou dva vole, ono jenom buzenem byl zalezlej, jo. A si skočíme ještě pro život. A pokračujeme dál. Teď si myslím, že máme šanci na to dojít konečně tomu levelu. To bylo teda takový jako opět hodně nebezpečné. Jo, tady bude trezor. Hmm.
A je hej, otevř. Tak. A teď ta těžší část, co jsme předtím nedali. Vždycky bych to totiž viděl tak, že bude vycházet jakoby moderní a starší hra. Podařilo se první. Já jsem na poklady, já potřebuji život. Ty vole. No. Achievement. Zkusíme něco těžkého, jo? Zkusíme to savenout takhle. Ale budu vědět, kde je. Ty vole, ne, já ho zabil, ale... Aspoň víme, kde je. Tak pokračujeme. Jídlo je tam. Zkusíme to. Jak může být tak přesný? Musíme najít jinou cestu. Já jsem to měl jen tak tak. Tohle to bude hodně hardcore. Já vím, že tady je konec, já bych chtěl dostat tam toho. A zkusíme takhle. Zkusíme to udělat takhle. Budeme mít zase přesně 20 minutek. Ještě jednou. A totiž nevím, jestli jako budu mít pak celý život nebo zůstanu s tímhle, že jo? Sedu na to. Jdeme do finiše.
OK, máme za sebou level 1, 96% zabitej, žádný secret nebo objevěnej a treasures 40%. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost u tady toho prvního dílu a zase u dalšího dílu se na vás těším. Wolframu zdar a zatím kentání. Čau čau.